Na stojáka. Yes. Je tam za náma show. Dobrý. Já mám stejné otázky pro všechny hosty. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Říkali jsme si, nazve Kraus, tak co, půjdem, nepůjdem a... Jasně, bylo to okamžité ano, chtěli jsme okamžitě přijít, protože to je prestižní pořad a je to pro nás čest. A tu představu, na co by se měl Jan Kraus ptát, máte? Já vůbec nevím. Já taky ne, možná se toho trochu bojíme, ale... Uvidíme. Jsme připraveni. Naopak, kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptali jeho? Je něco, co vás na něm zajímá? No, napadá ti něco takhle z fleku. Mě by asi zajímalo... Já vůbec nevím. Já prostě nevím takhle. Já taky ne. Mě napadají samé bulvární věci, na to bych se neptal. něco řekni. Jaký život si, Lenku? To je dobrá otázka. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Cítíme se, myslím, dobře, nebo jestli můžu mluvit za oba, tak je to docela příjemně, to krásný divadlo, fajn prostě. Já trému nemám, super, já trému nemám a cítím takový napětí a moc se na to těšíme, no. Těšíme se na diváky, na všechno, co se bude dít. Já vám děkuju za odpovědi, přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkujeme, na shledanou.